Objeveny ruiny měst na Měsíci byly doby, kdy nikdo neočekával, že vesmírný soused Země přivede vědce do rozpaku takovým množstvím záhad. Mnozí si představovali Měsíc jako malou kamennou kouli, která je pokryta krátery a kde není život. Přitom se ukázalo, že na jeho povrchu jsou starověká města, záhadné mechanismy a základny UFO. 29.10.2015. Byly doby, kdy nikdo neočekával, že vesmírný soused Země přivede vědce do rozpaku takovým množstvím záhad. Mnozí si představovali Měsíc jako malou kamennou kouli, která je pokryta krátery a kde není život. Přitom se ukázalo, že na jeho povrchu jsou starověká města, záhadné mechanismy a základny UFO. Proč jsou zatajovány informace o Měsíci? Snímky UFO, zveřejněné před dlouhou dobou, které byly pořízeny astronauty při expedicích na Měsíc. Fakta hovoří o tom, že všechny americké lety na Měsíc byly plně kontrolovány mimozemšťany. Co uviděl první člověk na Měsíci? Připomeneme si slova Neila Armstronga, jak je zaznamenali američtí radioamatéři. Armstrong, co to je? Co to má, sakra, být? Chtěl bych vědět, co to vlastně je. NASA, co se děje? Něco není v pořádku? Armstrong, jsou tu veliké objekty, pane. Obrovské. Bože, jsou tu další kosmické lodě. Jsou z druhé strany kráteru a sledují nás. O hodně později se v tisku objevily zajímavé zprávy, ve kterých se hovořilo o tom, že Američanům bylo na Měsíci jasně dáno najevo, že toto teritorium je obsazené a pozemšťané tam nemají co dělat. Dokonce bylo prý, ze strany mimozemšťanů, zaznamenáno téměř nepřátelské jednání. Astronauti Cernan a Schmidt pozorovali záhadný výbuch antény měsíčního modulu. Jeden z nich se spojil s velícím modulem, který byl na orbitě. Ano, vybuchla. Něco nad anténou přeletělo, právě předtím než. Je to tam ještě. Ve stejnou dobu navazuje spojení i druhý astronaut. Pane bože. Myslel jsem, že nás to taky sestřelí tím, jenom se na to podívejte. Po letech na Měsíc Werner von Braun řekl, existují mimozemské síly, které jsou daleko silnější, než jsme předpokládali. Více o tom nemám právo hovořit. Obyvatelé Měsíce zřejmě neuvítali vyslance Země příliš srdečně, když program Apollo byl předčasně přerušen a 3 kosmické lodě zůstaly nepoužité. Vypadá to, že setkání bylo natolik chladné, že na Měsíc zapomněli jak USA, tak i SSSR, jako by tam nebylo nic zajímavého. Po známé panice v USA, která vznikla v říjnu 1988, vláda neriskovala traumatizovat své občany zprávami o skutečnostech, které se týkaly mimozemšťanů. Bylo to v době rádiového vysílání románu Hodiny Goebbelse Válka světů. Tehdy tisíce lidí bylo přesvědčeno, že Marťané opravdu napadli Zemi. Někteří utíkali panicky z měst, jiní se schovávali ve sklepě, další stavěli barikády a byli připraveni bránit se zbraněmi proti monstrům. Je pochopitelné, že veškeré informace ohledně mimozemšťanů na Měsíci byly utajeny. Jak se později ukázalo, nebyla zatajena před světovou veřejností pouze přítomnost mimozemšťanů, ale i existence ruin starověkých měst, záhadných objektů a mechanismů. Zříceniny grandiózních staveb 30.10.2007 bývalý vedoucí fotoslužby měsíční laboratoře NASA, Ken Johnston, a spisovatel Richard C. Hoagland uspořádali ve Washingtonu tiskovou konferenci, o které se objevily zprávy na všech světových zpravodajských kanálech. Není se čemu divit, jednalo se o senzaci, která měla efekt vybuchnuvší bomby. Johnston a Hoagland oznámili, že američtí astronauti objevili na Měsíci rozvaliny starobylých měst a artefakty, které dokládají existenci vysoce rozvinuté civilizace v dávných dobách. Na tiskové konferenci byly ukázány fotografie objektů zjevně umělého původu, které se nachází na povrchu Měsíce. Jak přiznal Johnston, z fotografií z Měsíce byly odstraněny všechny podrobnosti, které by mohly vyvolat podezření o původu objektů. Na vlastní oči jsem viděl, jak na konci 60. let bylo pracovníkům NASA přikázáno zabarvit na negativech nebe Měsíce, vzpomíná Johnston. Když jsem se zeptal, proč, bylo mi vysvětleno, abychom nemátli astronauty. Nebe na Měsíci má být černé.
Dle slov Kena Johnstona, na řadě snímků byly vidět na pozadí černého nebe bílé pásovité útvary důmyslných konfigurací, které byly zříceninami obrovských budov, kdysi majících výšku několika kilometrů. Samozřejmě, pokud by se tyto snímky dostaly na veřejnost, vyvolalo by to spoustu nevhodných otázek. Richard C. Hoagland ukázal novinářům fotografii velké stavby skleněné věže, kterou Američané pojmenovali zámkem. Je možné, že tato věž je jedna z nejvyšších staveb na Měsíci. Hoagland udělal dosti zajímavé prohlášení, jak NASA, tak i sovětský kosmický program, objevili každý sám, že nejsme ve vesmíru sami. Na Měsíci jsou zříceniny, které jsou odkazem kultury na daleko vyšší úrovni, než jsme my dnes. Aby se senzace nestala šokem mimochodem, již v druhé polovině 90. let probíhala tisková konference na podobné téma. Oficiální prohlášení pro tisk tehdy znělo 21. března 1996 na tiskové konferenci v Národním tiskovém klubu ve Washingtonu vědci a inženýři NASA, kteří se podíleli na programech výzkumu Měsíce a Marsu, sdělili výsledky zpracování obdržených informací. Poprvé bylo oznámeno, že na Měsíci existují umělé struktury a objekty technogenního charakteru. Samozřejmě, že již na této konferenci se novináři ptali, proč byla tato fakta tak dlouho utajována. Zde je odpověď jednoho z pracovníků NASA, která tehdy zazněla, před 20 lety bylo těžké předvídat, jak budou lidé reagovat na sdělení, že na Měsíci kdysi někdo byl nebo je i dnes. Kromě toho byly i jiné důvody, které se nevztahovaly k NASA. Stojí za to poznamenat, že NASA, zřejmě úmyslně, tolerovala únik informací o mimozemské inteligenci na Měsíci. Jinak by byl těžko vysvětlitelný fakt, že George Leonard, který vydal v roce 1970 svoji knihu Na našem Měsíci je ještě někdo jiný, napsal na základě mnohočetných fotografií NASA, ke kterým mu byl umožněn přístup. Je zajímavé, že celý náklad jeho knihy téměř okamžitě zmizel z obchodů. Předpokládá se, že náklad knihy byl hromadně vykoupen, aby nemohlo dojít k jejímu rozšíření. George Leonard ve své knize píše, přesvědčovali nás o tom, že na Měsíci není žádný život, ale fakta hovoří jinak. Desetiletí před začátkem kosmického věku, astronomové zanesli do map stovky podivných kupolí a sledovali města, která vyrůstají. Jednotlivá světla, výbuchy a geometrické stíny byly pozorovány jak profesionály, tak i amatéry. Předkládá analýzu mnoha fotografií, na kterých se mu podařilo rozeznat jak umělé stavby, tak i gigantické mechanismy zarážejících rozměrů. Vzniká domněnka, že Američané vypracovali plán postupné přípravy svého obyvatelstva a lidstva obecně, na myšlenku, že na Měsíci se usadila mimozemská civilizace. Nejspíše do tohoto plánu patří také mýtus o měsíční aféře, jestli tedy Američané na Měsíci nepřistáli, pak tady všechny zprávy o mimozemšťanech a městech na Měsíci nemohou být důvěryhodné. Tedy, nejdříve vyšla kniha George Leonarda, která nebyla rozšířena, pak následovala tisková konference v roce 1996, která upoutala širší veřejnost, a nakonec tisková konference v roce 2007, která se stala světovou senzací. Nedošlo k žádnému rozruchu, protože ze strany americké vlády a NASA nebyla vydána žádná prohlášení. Budou puštěni na Měsíc pozemští archeologové. Richardu C. Hoaglandovi se podařilo opatřit se snímky, vyfotografované Apollem 10 a Apollem 16, na kterých je v moři nepokojů, Mare Crisium, zřetelně patrné město. Na fotografiích jsou vidět věže, špice, mosty a viadukty. Město se nachází pod průhlednou kupolí, na některých místech poškozenou velkými meteority. Tato kupole, jako i mnohé další stavby na Měsíci, je zhotovena z materiálu připomínajícího křišťál nebo sklolaminát. Ufologové tvrdí, že podle tajných výzkumů NASA a Pentagonu, křišťál, ze kterého jsou na Měsíci stavby, svou strukturou připomíná ocel, přičemž svou pevností a trvanlivostí nemá na Zemi obdoby. Kdo tedy vytvořil průhledné kupole, měsíční města, křišťálové zámky a věže, pyramidy a obelisky a další umělé stavby, místy dosahujících rozměrů několika kilometrů? Někteří badatelé předpokládají, že před miliony, možná i desítkami tisíc
let sloužil Měsíc jako překladiště nějaké mimozemské civilizace, která měla své zájmy na Zemi. Jsou tu i jiné hypotézy. Dle jedné z nich byla měsíční města postavena mocnou pozemskou civilizací, zaniklou v důsledku války nebo globálního kataklizmatu. Po ztrátě podpory ze Země, měsíční kolonie chřadla, až nakonec přestala existovat.